Tak zrovna se nacházíme tady v Kyjově. Je tu svatomartinské hody a my se spolu pojďme podívat na tu atrakci, jelikož jsme tady už 6 let nebyli. Pojďme na to, tam za mnou je program. Tak pojďme se spolu podívat na třeba atrakci, tady můžeme vidět rybolov, zavřený ale udělal, X-Factor Extreme, za 140, 12D kino, 7D kino, simulátor, tady můžeme vidět zásedla, pohádkové bytosti, vyhlídkové kolo, Spy Tower, lední hokej, nějaké to občerstvení, dětskou mánež, booster, jumping, autodrom za 100 korun, jumping, pár sánků, strašidelný zámek, Magic House a atrakci, hlavici Heroes. Každopádně je to i nějaká akce, zábava, nějaký program, takže to je o teď teda vše.